jsi takovej zvědavej. Jo, ahoj. Hele, jedeš? Ty vole. Ale jak má průvádský huby. Jedeš? Potvrď. Já si to chci pohladit. Polikátno. A myslíš, že by to bolelo? Já nevím. Jestli stiskne nebo ne? Tady to nechce. Ostraka by mě nestáhl. Takový randál. Jak se čepíří, už naštvaný. Ale, pštr se. Koukej. Nechybej.